Dobrý den, dámy a pánové, zdraví vás Jana z ilearnczech.com a dneska pro vás mám další video, které vám pomůže připravit se na zkoušku k získání trvalého pobytu v České republice a konkrétně se znovu zaměříme na část mluvení a to úlohu 1. Mám pro vás 100 otázek na různá témata k té úloze. Užitečné materiály najdete na oficiálních stránkách www.zkouška.a2.cz. Najdete tam modelový test, a to i interaktivní, také učební materiál, kde je mnoho cvičení k té zkoušce, která vám pomohou se připravit. A určitě zkuste se podívat také na takzvaný referenční popis češtiny pro úroveň A1, A2, protože tam najdete konkrétní slova a fráze, která byste měli na té úrovni umět. Úloha 1 ve zkoušce mluvení. Co tam musíte dělat? Musíte odpovědět na 10 otázek. Otázky nebudete vidět, neuvidíte, ale budete znát téma otázek a examinátor bude otázky číst. Vy je jenom uslyšíte. Musíte na každou otázku odpovědět jednou celou větou. To znamená ne jedním slovem, ale ani nemluvit dlouho. Všechny otázky mají téma z běžného, to znamená z normálního života. Jaká jsou hlavní témata? Je to bydlení, cestování, denní režim, jídlo a pití, nakupování a služby, počasí, práce, volný čas a zábava, vzdělávání a zdraví. A já teď pro vás mám ke každému z těchto témat 10 otázek. Jestli vás zajímají odpovědi, na mých stránkách si můžete koupit materiál, který jsem připravila právě k úloze 1. Tam najdete příklady 330 otázek a také příklady odpovědí na ty otázky. Takže jděte na www.janaslav.cz a tam v e-shopu tenhle materiál najdete a můžete si ho koupit a také tak podpořit můj YouTube kanál. Teď budu číst jenom otázky, nebudu dávat příklady odpovědí. První téma, můj byt nebo dům. Kde je váš dům nebo byt? Jak dlouho tam bydlíte? Kdo s vámi bydlí? Kolik máte pokojů? Co máte v kuchyni? Jak často uklízíte? Kde parkujete auto? Blízko čeho je váš dům nebo byt? Co vidíte z okna? Co můžete dělat na zahradě? Téma 2 a opět moje příklady otázek. Cestování. Čím rád nebo ráda cestujete? Kdy jste naposledy letěl nebo letěla letadlem?
Kam jste jel nebo jela naposledy vlakem? Jak často jezdíte metrem? Čím nerad nebo nerada jezdíte? Kam jezdíte na dovolenou? Co potřebujete, když chcete jet vlakem? Jak často chodíte pěšky? Kolik stojí jízdenka na MHD? Jak často cestujete autobusem? Téma 3. Denní režim. Tohle je příklad otázek z oficiálního učebního materiálu. V kolik hodin obvykle vstáváte v pracovní den? Co snídáte? Kde snídáte? Jak jezdíte do práce? Od kdy do kdy pracujete? V kolik hodin obědváte? Co děláte po práci? Co děláte obvykle večer? Co jste dělal nebo dělala včera večer? Co budete dělat zítra? Téma 4. Jídlo. Tyto otázky jsou příklad z modelové verze zkoušky. Co nejčastěji jíte k obědu? V kolik hodin večeříte? Co jste ráno snídal nebo snídala? Které české jídlo vám chutná? Jak často pijete kávu? Kam chodíte do restaurace? Co umíte vařit? Které ovoce jíte ráda nebo rád? Co nikdy nejíte? Které jídlo mi můžete doporučit? Téma 5. Nakupování. Co kupujete každý týden? Co kupujete jenom občas? Jak často nakupujete v supermarketu? Který obchod je váš oblíbený? Co nerad nebo nerada nakupujete? Jak obvykle platíte? Co nakupujete online? Kolikrát za rok nakupujete oblečení? Kdy obvykle nakupujete? Který obchod mi nedoporučíte? Téma 6. Počasí. Jaké počasí se vám líbí? Co děláte, když je venku zima? Jaké počasí je v Česku v létě? Co potřebujete, když prší? Co nosíte, když je horko? Jaké počasí nesnášíte? Které roční období máte nejradši? Které roční období nemáte ráda nebo rád? Kde je podle vás nejlepší klima? Jaký sport můžete dělat v zimě? Téma 7. Práce. Kde pracujete? Jaká je vaše pracovní doba? Jakou máte profesi? V kolik hodin začínáte pracovat? Od kdy do kdy máte pauzu na oběd? Kde obvykle obědváte? V kolik hodin se vracíte z práce? Jak dlouho už pracujete? Co vás v práci nebaví? Co potřebujete pro práci? Téma 8. Koníčky neboli hobby. Co rád nebo ráda děláte o víkendu? Jak často chodíte do kina nebo do divadla? Co je vaše největší hobby? Váš největší koníček? Kolik času máte na svoje koníčky? Co vás vůbec nebaví?
Který spisovatel se vám líbí? Jakou hudbu posloucháte? Jak často čtete knihy? Jaké výstavy vás zajímají? Co děláte ve volném čase na internetu? Téma 9. Vzdělávání. Jak dlouho jste chodil nebo chodila do školy? Kolik vám bylo let, když jste začal nebo začala chodit do školy? Jak jste se ve škole učil nebo učila? Kde jste studoval nebo studovala na univerzitě? Co se učí děti ve škole? Kdo byl váš oblíbený učitel? Které předměty vám ve škole šly? Co vám ve škole nešlo? Které cizí jazyky umíte? Na co máte talent? Téma 10. Zdraví. Jaké je vaše zdraví? Jak často chodíte k lékaři? Kdy jste byl nebo byla naposledy u doktora? Co děláte pro své zdraví? Jak často jíte ovoce a zeleninu? Jaký děláte sport? Co děláte, když jste nemocný nebo nemocná? Na co máte alergii? Zlomil nebo zlomila jste si někdy něco? Co budete dělat, když budete mít průjem? Jestli budete mít u zkoušky problém, například examinátor mluví moc rychle, nebo potřebujete něco zopakovat, řekněte to. Tady jsou fráze, které můžete použít. Promiňte, co znamená slovo zvlášť? Omlouvám se, nerozumím. Co znamená slovo příští? Můžete to říct ještě jednou, prosím? Můžete to zopakovat? Můžete mluvit nahlas, prosím? Nebo můžete mluvit pomalu, prosím? Promiňte, nerozuměl jsem, nebo nerozuměla jsem. Taky můžete říct, promiňte, neslyšel, nebo neslyšela jsem. Omlouvám se, ale nevím, co mám říkat. Promiňte, řekl nebo řekla jste pracovat? Promiňte, nepamatuju si to slovo. Jestli si nepamatujete slovo, je dobré vysvětlit, co chcete říct. Například, to je člověk, který. To je věc, která. To je zvíře, které. To je místo, kde. Jestli potřebujete tyhle fráze zopakovat nebo potřebujete ještě nějaké další, můžete se podívat na moje video. Dám odkaz na něj do karty u videa, takže ho můžete najít rychle. O zkoušce A2 už jsem udělala docela hodně videí, takže jestli je tohle první video, které ode mě vidíte, tak jděte na můj kanál a najdete tam spoustu dalších materiálů. A užitečné materiály, videa nebo interaktivní cvičení najdete také na www.ilearnczech.com. V dalším videu vám ukážu ještě dalších 100 příkladů otázek. A jak jsem řekla, na www.janaslav.cz si můžete koupit PDF materiál a vytisknout si ho. V tom materiálu je 330 otázek a také odpovědí na ně. Jestli vás brzy čeká zkouška, přeju vám hodně štěstí a jinak všem krásný den a nashledanou.